Srdce, plíce i kostra zblízka prostřednictvím virtuálních modelů. Tak se učí na gymnáziu Evolution v Praze na Jižním městě. Vývojáři ve spolupráci s vědci a experty v oboru teď chtějí podobnou výuku připravit i pro dějepis. Lopatku, skápula latinsky a vepředu máme klavikulu. Ano, výborně. Zaměřit se na části lidského těla, přiblížit je a rozhýbat. Systém virtuálních 3D modelů, který využívají studenti gymnázia Evolution na pražském Jižním městě. Teď to dělá. Který sval to způsobuje? Musculus frontalis, výborně. Podobně jako zde, už se tímto způsobem učí přírodovědné předměty ve víc než stovce zemí světa. Původně jde přitom o český software, na kterém spolupracují vědci z tuzemských univerzit. Jste schopni dětem vysvětlit složitou látku jednodušeji, srozumitelněji, například, jak vidíme za mnou, pomocí 3D modelů, animací. To využívání dynamických prvků vlastně dokázalo tu hodinu učinit atraktivní. Může teda různě formovat ústa do škůlení nebo naopak protažení skuliny, pokud se nám něco nelíbí. Zvyšuje to motivaci, protože pokud student vidí, jak opravdu ten model v 3D rozměru vypadá, tak potom si to mnohem lépe představí. Podobně se mají brzy učit nejen přírodovědné předměty, ale i ty humanitní, třeba dějepis. Program se má navíc rozšířit do dalších stovek škol v Česku. Třeba v Praze ho na školách finančně podpoří samo město. Tereza Řezničková, Česká televize.